Irsko zamítlo v referendu Lisabonskou smlouvu. Jedním z důvodů bylo i to, že smlouva by od roku 2014 ubrala Irsku část vlivu v Evropské radě oproti současnému stavu. V tom však Irsko není samo. Tento problém se týká prakticky všech středně velkých zemí Evropské unie, včetně České republiky. Kdyby Lisabonská smlouva skutečně vstoupila v platnost, tak by Česká republika od roku 2014 ztratila zhruba třetinu své hlasovací váhy v Evropské radě oproti současnému stavu. Naproti tomu u některých velkých členských států by došlo k dramatickému nárůstu jejich hlasovací váhy. Například u Německa zhruba na dvojnásobek oproti současnému stavu. Při loňských jednáních o smlouvě se Česká republika spolu s Polskem pokusila tomuto vývoji zabránit, ovšem neúspěšně. Jejich kompromisní návrh na způsob hlasování, takzvaný Jagiellonský kompromis, nebyl přijat. Teď, po roce, tento návrh znovu připomněla mezinárodní konference, která se konala v Praze. Čili chtělibychom provádět systém oparty na rovnosti. Rovnosti państw, które to państwa realizują tą zasadę jedno państwo, jeden głos i równości obywateli, ale równości rozumianej w taki sposób, że każdy obywatel ma taki sam wpływ na decyzje w Unii. Tak rozumiemy równość obywateli. System hlasování, který se prosadil v Lisabonské smlouvě, je prostě špatný. To jsme říkali vždycky. Sice jsme kvůli tomu tu smlouvu nezablokovali, protože jsme nechtěli být těmi Kazimíry, ale je tady stále možnost ten hlasovací systém otevřít a pozměnit. A právě ten polský návrh, ten Jagiellonský kompromis, který zaručuje rovnost všech hlasů, všech občanů, všech členských zemí Evropské unie na rozhodovací procesy v Evropské radě, je tím pravým. Proto jsme ho chtěli tímto způsobem propagovat a proto to budeme dělat i nadále. Výhody Jagiellonského kompromisu se dají jednoduše matematicky prokázat. Proto nesmí upadnout v zapomnění. Naopak, je třeba pokračovat v jeho popularizaci, přesvědčovat o jeho výhodách evropskou veřejnost i politiky. Jeho doba ještě určitě přijde.